To tam nedám, neboj se. O čem jsme se dneska bavili? Teďka bavili. O těch ne, ještě něco řešili. Ten incline bench. No jo. No já tím jsem taky přešel, že bych to jel. Protože já bych chtěl vyzkoušet, jako víc cítím, jestli je to lepší na té rovné lavici, anebo na tom inclineu. Co je jako adekvátnější. Zabíráš něco jiného trošku. Na tom inclineu máš, jako zabíráš trošku ramena a hlavně jako ten vršek těch kous. Na spodní. Ta na rovný. Ne, na inclineu. Na vyvýšení. No to asi jo, ale ne tolik, protože ty ramena ne tolik. No ramena ne, jako to už no. Jenom to. No uvidíme, jak se budu cítit dneska. To rovnou můžeme uvíct, ne, vlastně, nebo? Chceš ještě něco řešit? Jo? Můžeme rovnou udělat úvod. Trošku se kámo dneska tady stydím zase. Ale venku je hezky. Kámo si říkáš, že tady není třeba někde nějaký venkovní gym. Ty kokos. Tak máš i ty workouty. Ale workouty mě zajímají. To je pro teplý lidi. Ale venkovní gym nemáš snad ani v Praze, jo? Cože? Venkovní gym není snad ani v Praze. No to není, no. No, tak jako, to máš jen v Americe možná. Podle mě jo, no. Nebo takový ale těch... tak jako skvělá věc, kámo, taky jsem na tím přemýšlel. Jako, že to by muselo být super, strašně. Píče. Já myslím, že bys takhle venku, co tady všechno je, tak bys kámo cvičil venku. No jasně, no, kámo, takhle v létě úplně super, že jo. To bylo top. A to bude třeba v nějakých těch zemích jako Thajsko. Víš, že to bude nad tím střecha, ale jako z boku, jako zdi tam nebudou. V Thajsku to mám s tou důvodou, že tam jsou chudí, vole. Víš co, tam prostě nemají střechu, vole, nad hlavou. A tak oni střechy máš, jo? No jasně, no, tak... A tak Thajsko nebude tak chudý, kámo, tam je město Bangkok, kámo. No jasně. To je, vole, obrovský město. Ne, tam mají takový ty, že fighterský gymy. Fighterský? No jasně. Jo, pravda. No nic, já bych to vedl, dneska vás zdravím u dalšího videa. Dneska jdem kozy s tricákem a s ramenama. My jsme tady řešili, jak to pojedem. A dneska si zkusím dát ramena jako s víc opakováním a i tlaky, celkové tlaky, jak na ramena, tak i na kozy. Dám s více opakováním. No, něco z toho natočíme. Já mám pocit, že jsem tam... No jediné, co jsem k tomu přidal, jsou ramena, pokud jsme to natočili. Ani nevím, jestli jsme to točili takhle už. Podle mě taky ne, ale nejsem si jistý. Mám pocit dokonce... Ale že s těma ramena to je lepší, tak je. Je no. Asi je no. Jako splitovat, asi je no. Asi jako je. Ale asi se cítím víc takový zničenější, takový fakt jako... A pak jako, když máš tu pumpu, kam máš plný kozy, tricák a ještě ramena. Už pak píčo takový, tak to doufám, že tam bude slyšet. Takže jeden první cvik, to je tlaky na ramena. Nejdřív jezdím první ramena, protože se tady jako vyčerpám v uvozovkách jako co nejvíc. A dáme to po 3 sériích, já nevím, 10-12 opakování, uvidíme. Mám ty 18. Chtěl bych časem zkoušet zvětšovat váhu trošku, ale uvidíme, jak to půjde. Takže nebudem to zdržovat a let's fucking go. Tak jo, teď jsme jeli ramena, opažování. Jel jsem po 3 sériích. První sérku jsem dal se 6 kg, mám mluvit vůbec, se 6 kg. Po, myslím, že 10 opakování nebo 11. Pak jsem si vzal 8 a to jsem měl taky max 8 až 10 opakování. A teď se vrhneme na záda, na zadky ramen. A tam taky jedem 3 sérky. A taky chci jet po větších opakování, nějakých 10 opakování a pak si dáme kozy.
Jsem chtěl říct, kámo, jednu věc, jako i k tobě. Včera jsem byl u Barbara a kámo, on mi řekl, kámo, že viděl několik jako těch videí ode mě na TikToku. To bylo, kámo, super a říkal, že jako ať v tom jako pokračuju, že jako super. Takže, kámo, víš, jako, že to udělá úplně na té psychice, ti to udělá jako mnohem líp, víš? To je, yes. Takže no nic, teďka dáme kozy, dáme si incline bench, nebo incline bench, no to jako v uvozovkách incline bench je, ale s jednoručkama. Máme tam 4 sérky a další nějakou s menší váhou, 24, možná 26 a to je všechno, 4 opakování, to jsem říkal, takže let's go. Odteď přibírám kanál Radim Langer. Kámo, to bylo strašně super, ne? Jako ten pocit, jakože když ti někdo něco řekne, že si chce podívat na tvůj YouTube kanál, celá zábava, ne? Nebo zábava. Psychicky ti to prostě zlepší náladu, jako mnohem. On vypadal, že nás chce totálně zbít, jako že ho fakt sere. Jo. A pak nám přišel, jako, že ať mu ukážem, nebo jestli se ptal se nám, vole, kam to dáváme, že jo? Yes. Tak jsem mu říkal, jako, že máš YouTube kanál Radim Langer. No jasně. A on nás mu to ukázal a týpek úplně v pohodě, jako, že ti dá odběr sem. Super, no. Dobrý. No každopádně my teďka dáme kozy na ty spotky takhle. Yes. Takže dáme spotky ještě k těm tlakům. Dali jsme 3 série, bude jezdit 3 série místo 4, je to zbytečně 4 série. Já se pak úplně zničil jsem, nebo zničím, je to takový na píču prostě. Na píču až nějakou energii ještě. A hlavně ty 3 série bohatě stačí na ty kozy. Na to, co chci, já jsem dal obráceně, kurva. Já jsem dal obráceně. No. A dáme tady kozy, snad to ty holčičce tamhle vadit nebude. Hlavně je toč. A pak dáme tady pack deck, no, jak jsem říkal, tady tomu cviku. Takže let's go.
Každopádně, toč to, cože? To tam málo, no. 10 opakování. Ale to chtěl jsem říct, že teďka jsme jeli ten ten pack deck, co jsem chtěl cérku. Chtěl jsem ještě k tomu něco říct. Chci 3 sérky. Udělal jsem tam 30 kg, mám tam 27. A dal jsem o 10 opakování. Doufám, že tam bylo předtím slyšet, to nevadí, když tak to je teď slyšet. A já jsem chtěl něco říct a zapomněl jsem na to, kurva. To je jedno, když tak se na to vzpomenu, takže 3 sérky a let's jedem bomby. Pojedeme Skull Crushers teďka, protože jsme jeli kozy, ten pack deck. První sérku jsem dal 27 kg po 10 opakování, druhou sérku jsem dal z 30. Tam jsem trošku zacítil ramena, že si pomáhám jako ramena, ale že mě bolej, takže to jsem jako nechtěl, chtěl jsem spíš jako zacítit ty kozy. A pak jsem si dal ubral 27 a tam jsem dal taky nějakých 10, 11, 12 opakování. A jako to hodně cítit, bolí to, jsem fakt zničený. Teďka dáme Skull Crushers na tricák. S jednoručkama samozřejmě a jezdím takhle s jednoručkama, protože tu pravou mám slabší a s tu levou mám silnější, no. Takže ti, co ví, tak ví. Tohle je konec dnešního videa kozy, tricáků a ramen. Jsem docela dost zničený, musím fakt jako říct, že ty tricáky, všechno cítím, fakt jako ramena, kozy jsem fakt zničený. Tebe musí už bolet rameno, jak to držíš ten telefon. A doufám, že se vám video zalíbilo. Pokud jo, tak dejte like, pokud ne, tak dejte odběr a hlavně dejte zvoneček, ať víte, kdy vychází každý video. Videa budou vycházet ve středu v 5 hodin večer a ještě na TikToku, všude na platformách, sociálních sítích a sledujte mě, takže to je za mě všechno. Tak se mějte. Čus!